Takže dobrý den všem, moje jméno je Anastasia Štukaturová, já jsem studentkou doktorského studia a já se zabývám problematikou textilních odpadů už třetím rokem a dneska bych vám chtěla představit další etapu práce na baličku 1b a dnešním tématem budou nebezpečné složky jako součást textilních odpadů. Takže něco málo ke struktuře prezentace. Ukážu vám některé výsledky z první etapy, takže řeknu něco málo k produkci a způsobem zpracování textilních odpadů, pak něco málo ke spotřeby chemikály v textilním průmyslu představím vám náš nový experiment a první výsledky a závěry, protože s tím experimentem jsme začali před měsícem. Takže začnu produkci textilních odpadů v České republice. Tady ten graf mám bez importu. A udělala jsem to tak proto, abych vám ukázala, kolik jako fyzicky vzniká toho textilního odpadu v České republice. Tady mám zvýrazněné dva toky, to jsou průmyslové textilní odpady a textilní odpady z domácnosti, ale ty textilní odpady z domácnosti asi budou trošku zajímavější, protože od roku 2025 sběr textilních odpadů bude povinný, což momentálně není. Pokud se podíváme na produkci textilních odpadů z domácnosti, tak v roce 2010 ta produkce bez importu nepřesahovala 4000 tun ročně, což bylo v přepočtu 0,64 kg na obyvatele za rok. Ale pokud se podíváme na rok 2021, tak ta produkce textilních odpadů už byla kolem Tři, více než 30 tisíc tun, což je v přepočtu 3 kg na obyvatele za rok, což je skoro pětinásobný nárost. Takže otázkou je, co s tím. A, dále jsem se pokusila udělat, to jsem ukazovala loni, a, pokusila jsem se udělat a, analýzu materiálových toku. Do té analýzy materiálových toků, kromě textilních odpadů z průmyslu a z domácnosti, patří textilní odpady ze směsného komunálního odpadu. To jsme dělali, dělali jsme rozbory směsných komunálních odpadů spolu s VUT v Brně, takže ty, ta data máme z terénu. Ale dneska Není to tématem dnešní přednášky, nemám čas dneska probírat veškeré tyto toky, ale co je nejdůležitější, tak to jsem, to jsem zobrazila na tom koláčovém grafu a to je to, že 46 textilních odpadů se skladkuje. Takže zásluh otázka, co s tím? Teď něco málo k vlivu textilního průmyslu, takže těch vlivů je několik, je to určitě komplikace během recykláce, je to spotřeba primárních surovin, různé ekonomické faktory, ale na co se dost často zapomíná, tak je to obrovské využití chemických přípravků a určitě jakoby, ty přípravky mají svůj určitý vliv na životní prostředí takže jako takový mezi závěr. My máme vysokou spotřebu různých chemikály. Ukázala jsem vám, jak rychle roste produkce textilních odpadů, a to nejen produkce textilních odpadů z domácnosti, ale, ale i ostatních. Pak máme slabý legislativní rámec. Co je tím myšleno? Takže pokud se spoleháme na seznam Rich, který by měl zahrnovat veškeré nebezpečné složky, tak na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu je to špatně, protože těch chemických přípravků, které jsou používány za, za výroby textilních výrobků, je obrovské množství a prostě ten se seznam a těch přípravků. Skoro každý den vzniká víc a víc. A ten rýč se z prostě nedokáže zahrnout úplně všechno. Takže vůbec nevíme, co je, co je do České republiky importováno a jak to sledovat. Takže třeba teďka pro textilní odpady se vyvíje digitální pás, ale by... Podle mě je to otázka času, za jak dlouho to bude a jak relevantní informace z toho budeme mít. Pak, když jsem zkoušela zkoumat, co všechno mohou obsahovat textilní výrobky a textilní odpady, takže narazila jsem na nedostatek výzkumných analýz na tuto problematiku. Takže když shrneme všechno tohle, tak a to, že textilní odpad z 46% se skládkuje, tak máme skládkové výlohy na složení a uvolňování toxikantů do životního prostředí. Takže zase vrátíme k otázce, co s tím. Rozhodli jsme se soustředit na pfasy a těžké kovy, protože pfasy se dost často používají u textilní výroby, pro, pro jejich unikátní vlastnosti odpozovat vodu a oleje. A těžké kovy jsou často používané pro fixace barvy na textilní vlákno. Ale dneska spíše budu mluvit o těch těžkých kovech, protože, jak jsem zmiňovala, ten experiment jsme začali před měsícem, takže na fase jsme momentálně výsledky, výsledky nemáme. Experiment nám běží 14. listopadu, takže na konci roku už budeme mít kompletně analýzy. Takže k samotnému experimentu zvolili jsme pokročilé výlohové testy, neboli kolonové testy. Ukážu, na konci mám tu naši kolonu a na následujícím, následujícím slajdu ukážu, proč je unikátní ale k samotnému provedení experimentu. Takže dostali jsme reálně vzorek textilních odpadů od Jakoně Broumov, což je jedna z největších charitativních společností v České republice, která sbírá textilní odpady. Dostali jsme 60 kg odpadu a pro ty účely našeho testu jsme potřebovali zmenšit velikost částic prostě na minimum. Takže proto jsme chtěli použít střížný mlín a schválně jsme, to, schválně jsme to nikam neposílali, protože nechtěli jsme sekundární kontaminace pfasama a dalšími sloučeninama. Takže všechno jsme dělali u nás na ústavu. nevíc jsme veškeré nářady proplachovali metanolem, abychom předešli sekundární kontaminace pfasama. A, takže ten náš střížný mlin a, trošku ze začátku nezvládal ten materiál, protože žádný mlin a, není přizpůsoben na textilní odpady, a, takže museli jsme ručně nastříhat a, textilní odpady na a, dost malé kousky a nakonec jsme to zpracovali na cupanínu, kterou, kterou jsme naplnili našu, naši kolonu čím je unikátně naše, naše kolona? Naše kolona je unikátně tím, když jsme je stavili, tak řídili jsme se technickou normou pro výlohové a kolonové testy. A ta norma je přizpůsobená pro kolony diametrem 5 až 10 cm. Ta naše kolona je trošku větší, má diametr 29 cm a maximálně se tam vejde 66 litrů vody. Tady mám 63 litry a to bylo konkrétně pro náš experiment. Takže tak velká kolona nám umožňuje. Analyzovat mnohem větší vzorky odpadu a sledovat to delší dobu. Takže čím déle to můžeme sledovat, tím, déle, tím relevantnější výsledky máme na vyluhovatelnost toxikantu. Takže zpátky, jako, jak jsme plnili kolonu, takže do kolony se nám vešlo 8,9 kg cupaniny. Bylo tam 63 litry distilované vody. Když jsme zaplnili kolonu, tak ona stala týden, aby se tam ustalila rovnováha. Mezitím jsme podle normy vypočítali průtok, takže momentálně kolona je napojena na zdroj destilované vody s průtokem s vzestupným průtokem 2,5 ml za minutu, což je 150 ml za hodinu. Vypočetali jsme také podle normy různé liquid to solid ratios, takže odebíráme vzorky v souladu s tím. A pak každý vzorek je sfiltrován přes membránu 0,45 mikrometru. A Následně analyzujeme vzorky na FAS, těžké kovy, rozpouštěné látky a ještě dělám celkový organický uhlík. Takže, jak jsem říkala, dneska nemám výsledky na FASy, ale mám výsledky na těžké kovy. Určitě k FASům vám dneska více řeknou kolegové. Uh, takže uh, první výsledky ukázaly, že v tom výluhu máme skoro veškeré těžké kovy. Uh, Možná z toho grafu to není až tak patrné, takže rozhodla jsem se udělat další graf uh, s největším zastoupením uh, těžkých kovů. Uh, tom, z toho máme hliník, chrom, železo, mangan a zinek. Uh, Odkaď se tam objevily uh, tyto sloučeniny, takže třeba aluminium se používá v textilní výrobě uh, pro svoje antistatické vlastnosti, třeba chrom uh, se používá pro fixaci barvěv uh, jako katalizátor, uh, zinek se používá pro svoje antibakteriální a protiplísňové vlastnosti, uh, mangan a železe se používají a pro a, fixaci barvy. Dále jsme měřili anionty, takže máme tam i menší koncentrace <laughs> já, to, já to stihnu chloridu, siráno a, a dosičláno. Měřili jsme, a máme tam i a, organický uhlík. No, tak to přeskočím, měřila jsem rozpoštěné látky... <laughs> Pak jsem to porovnával s limity pro uloženě na skládky. Určitě ten, ten naš, ty naše výlohy nepřesáhují limity pro uloženě na skládku, ale máme brát v potaz, že analyzovali jsme jenom 9 kg textilních odpadů, ale pokud se vrátíme k prvnímu schématu, co jsem ukazovala, tak na skládkách se každoročně je uloženo přes 100 000 tun textilních odpadů, takže dokážete si představit, kolik se z toho vyloží těžkých kovů a různých látek a jsem opravdu zvědává na ty fasy. Takže k závěrům získané předběžné výsledky ukázaly stopové koncentrace těžkých kovů v textilním výluhu. Viděli jsme elementy, které, které jsou zastoupené ve vyšších koncentracích a získané koncentrace nepřekročily limitní hodnoty pro skládku, ale i stopové koncentrace mohou negativně ovlivnit životní prostředí a lidské zdraví já se taky nebudu číst, když už nemám čas a já vám děkuji za pozornost. Děkuji, děkuji za zajímavou přednášku. Získali jsme celou řadu dotazů. Já začnu možná jedním takovým svým, a to je vlastně, dělali jste stanovení celkového množství těch těžkých kovů, který v tom, jinými slovy, jaký procento se vlastně vyluhuje? Protože když se to uloží na skládku, tak vlastně v rámci toho národního rozkladu se ten materiál, pokud je organický, tak rozloží v podstatě, když ne bez zbytku, tak jako ve větším množství, takže se postupně uvolní vlastně všechny ty těžký kovy nějakým způsobem. No za prvý, podle mě, ono se, ono se to nerozloží, protože když jsem jako to konzultovala s uh, provozovateli skládek, tak třeba ten textilní odpad dokáže ležet na skládce přes 50 let hmm. a je to divoka směs všeho možného. A ten celkový počet těžkých kovů se dá stanovit, až budeme mít veškeré výsledky, hmm. takže to se dá pak přepočítat a případně možná budeme dělat i další pokusy. Další dotaz z publika je, jakým způsobem jste ověřil, že pět dní je dostatečný interval na výlohy? Já jsem neříkala, že je to pět dní, jenom když jsme plnili kolonu, tak ona stále týden, aby se ustálila rovnováha a to je podle technické normy. Výsledky batch testu s cupaninou a materiálem, který byl do, do reaktoru vložen v nenastříhaném tvaru? A zkoušeli jsme, nechtěla jsem dávat špatný pokus, ale za prvý, než jsme tam dali cupaninu, tak zkusili jsme naložit celé kusy oblečení a zalít vodou. Akorát, když jsou tam celé kusy oblečení, tak jakoby ta voda neproteče profilem rovnoměrně. Takže podle mě jakoby ty, ty analýzy by vůbec neměly Žádnou přidanou hodnotu, takže proto jsme rozhodli z toho udělat suplnínu, abychom dokázali posoudit, co se z toho všechno může vyloužit. Zase máte větší množství takových těch otevřených vláken, že jo? A asi jo, jo, jo. se z toho. Vidíte problém, že pro životní prostředí ve fenoménu fast fashion, kromě objemu, to znamená, obsahují tyhle ty výrobky, které jako v rámci té rychlé módy se protáčejí jako jiné látky než takovýto běžný oblečení na delší nošení? No já si myslím, že tam, tam se používá jako méně kvalitní barviva a různé další přípravky, takže určitě jako to není problém jenom z hlediska objemu, ale třeba i z hlediska ty toxicity a celkem jako z hlediska recyklace. Super, děkuji moc.